vás na představení Magická fontána Sen Františka Křižíka. Jelikož naše živelná show začíná za několik málo okamžiků, prosíme vás, abyste se usadili na svá místa. Rádi bychom vás upozornili, že během představení používáme blikající světla, oheň, pyrotechnické a světelné efekty, které mohou být nepříjemné pro diváky trpící epilepsií. Naše cesta začíná.